Zdravím vás dámy a pánové a vítám vás na svém kanále Chili Farmer. V dnešním videu mám pro vás menší update, jak se vede mým rostlinkám. Teď můžete vidět rostliny od růdy Černé perly, na kterých se mi to zaostří. Mám v plánu dělat pokusy z nojvy. Vyberu čtyři přibližně stejné jedince, a ty budu hnojit různými hnojivy. Jedno bude dostávat speciální hnojiva určená přímo pro čili. Druhé bude dostávat hnojiva, který můžete jednoduše si koupit v zahradnictví. A třetí hnojivo to bude po domácku vyrobený, na kterém vám ukážu přesný postup, jak si ho vyrobit krok po kroku. Tak, daří se jim docela dobře, akorát jim už budu muset začít přisvěcovat minimálně 16 hodin denně a to světelným zdrojem o teplotě 5800 kelvinů. Budu muset skočit do a koupit nějakou nějakou vhodnou. Tak, teď přijdem na ty odrůdy, které si můžete pamatovat z minulých videí. Začnem nejdřív tady s Kayne Yellow, kterou jsem si předpěstovával ve svém inkubátoru. A mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rostlinek. 7 rostlinek z 10 semen, to není vůbec špatný. A říjí se jim moc dobře, Až poporostou taky samozřejmě rozsázím, abych je měl pěkně pojedný. Teď on bohužel trochu smutnější pohled. Tady máme náš pingvín mix. Celkově tuším, že mi vyklíčilo 6 semínek, který jsem zasadil. Bohužel jsou dost opožděný a ještě mi nevylezly. Ale vypadají, že žijou, takže teoreticky se dočkáme nějakých rostlinek. Byl bych rád i za dvě, kdyby vylezly. Vážně i za dvě bych byl rád. Teď znova k dalšímu zklamání. Tady mám odrůdu Pyrefire. Bohužel ani jedno z deseti semínek, který jsme zasadili do našich jiv, se bohužel ještě nedostalo na povrch což mě upřímně dost mrzí. Doufám, že jsou taky opožděný a aspoň jedno z těch semínek mi vyroste v rostlinku. Tohle je bohužel ta nejkritičtější fáze. Je to buď a nebo no. Nechci říkat, že mi v obchodě prodali špatný nebo starý semínka, ale prostě je to ten risk, když si kupujete semínka. Můžu vám vyrůst všechny, Nemusí se vám ujmout ani jedno. Takový je riziko, když jdete do semínek. No uvidíme. Já doufám, že mi z nich aspoň jedna nebo dvě rostlinky vyrostou. No. A z našich pyrefire, že něco nakonec bude, protože jsem měl v plánu je přikřižovat a ukázat vám, jak se přikřižuje správně. Tak uvidíme. No. A zakončíme to docela pěkným pohledem. Tady si můžete vidět krásných. Tady je sedmá, sedmá rostlinka, co začala bujet z Tohle je konkrétně joloky a čokoláte. A těmhle se daří vážně super. Upřímně pěstování v jifách můžu jenom doporučit. Jediný, na co si musíte dávat pozor, je, aby nebyly zbytečně promočený, Stačí, když jsou nasáklí, ale když je zmátknete, tak vám z nich nesmí nic vytejkat. Ale musí být pořád na umak vlhké. Já doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr a my se spolu uvidíme u dalšího videa. Tak se mějte. Ciao.